Na to už. Tak jo, vítej na channelu, Kundi Hvízde. 30 korun od toho v Predator, abych nezničil partu, pozdravuj město Odry, budeš někdy v Ostravě, to nevím brácho. Díky Mouchyčovi, díky Tankovi, ty vole, díky všem, jste kundi bádi. Každopádně, budu pokračovat v příběhu. A pokud to bude moc v piči, každopádně si toho vážím, a kdyby to bude moc v piči, tak vypnu zvuky donatu a budu je jenom číst. Takže, byli jsme v tom Albertu, řekl jsem, nakupte Morgana, nakupte žra... Prachy. 50 korun od Sker 30 na koblihy fety. Brácho, děkuju moc, do prdele, jste nejvíc šílený. Ale už jdeme na ten příběh, OK. Takže. No tak to se nedá, hoši. 30 korun od Tank.cz. Myslím, že jsem Magor, to je mamčina kreditka. Nebude to dělat zvuky teď. Děkuju všem za donaty, ale musím to vypnout. I když vole, kdo by chtěl přijít o prachy, já ne, ale prostě to vypnu, abych vám mohl říct ten příběh. Protože bych se pochcal. Takže jdeme na to, já jdu do města. V tom Albertu jsme nakoupili věci a že jedeme pryč. Najednou mi bylo řečeno, že se jedeme vyfotit do hamburgrárny, jelikož Tlusťoši chtěli prostě vidět, aby se Tlusťoch vyfotil u nich v hamburgerovém obchodě. Takže jsem tam přišel a fotím se tam jako šéf, nějak jsem to nepochopil, pak jsem se fotil venku s hamburgerem, nechápu, no to je jedno, každopádně jsem se cítil jak šéfko. No a jdeme do auta a teď vidím celou dobu, co jedem, že mi všichni čuměli do ksichtu, všichni lidi říkáme, ej, fatty pillow bitches! Fatty pillow bitches, tam šli ze školy nějaký děti, ty vole, ty se normálně pochcávali smíchy, jako úplně totálně. A najednou jdeme do auta a běží jou za náma dvě slečny. A dýmo na mě, hej kámo, tady jdou nějaký pipky, tady jdou nějaký slečny. Já jsem se zastavil a říkám, co pak slečny, co je? Ej fety, můžeme se s tebou vyfotit. A teď typci tam v autě, ty pičo, cože fety, až takhle s ostranou na tebe hnedka. Říkám jo, tak přišla pěkně, vonila, bylo jí tak 14, takže nic. Ale vonila fakt jako pěkně, tak jsem se s nima vyfotil a jedeme na hotel už. Přijedeme do hotelu a týpek tam říká, ty vole, já tam nemůžu do toho hotelu, my jsme to tam úplně rozbili minule. Musíte tam jít sami tady s týpkem. OK, takže jsme přišli do toho hotelu. Jdeme tam. Jen tak házím pičoviny za sebe. A týpek. Dobrý den, tady máme pokoj 4 lůžko, pro ně nás bylo 5 a já říkám, prosím vás, já chci pokoj pro tlustý. Chci to největší postel, co máte a chci kurva LCD televizu a chci tam mít prostě nadstandardní vybavení, tím jsem myslel toaletu. Takže čekám. A ona. Ano, vy tady máte ten pokoj. Říkám, já to vím, ta byla úplně praštěná, to jako klidně si pust. Říkám, můžete mi dát něco nadstandardního? A ona, no my tady máme apartmán. Říkám, jak apartmán? Já chci prostě nadstandardní pokoj. Je tam minibar? A ona, ne. Není. Říkám, aha, to je dobře, protože my bychom ho hnedka vychlastali. A ona už tak čuměla. Říkám, jako můžu si takhle donést přítelkyni na pokoj? Nebo jako kamarádku, to znělo, jak kdybych si chtěl dotáhnout kurvu, hoši, a ona stála a... Jo, jako samozřejmě, můžete, můžete, říkám, jasný, tak jako my budeme v klidu, víte jak, ne? A teď kámoši tam, říkám, stačí vám, Game Developer 16, vítej do rodiny, kámo, díky moc, říkám. Dobře, tak jo, my jdeme teda, jdeme na pokoj a my vám dáme teda jednu občanku, já vám dám jednu občanku. A ona, já potřebuji ale občanky všech, takže jsme se tam nahrnuli hnedka. Baba nechápala, říkám, já budu platit kartou, díky, jdeme do pokoju, já jdu do svýho, oni jdou do svýho, dámy a páni, jdu 6 kilometrů chodbou a na konci je můj pokoj, úplně uprostřed, 17 kilometrů chodba, než jsem tam dočel, zhubl jsem 3 kila, kecám, 3,5, no, přijdu do pokoje, odemču, co první mě zajímalo, co mě první zajímalo, správně, správně, zajímal mě hajzl. Zajímal mě prostě hajzl, protože se mi chtělo po cestě kadit a tak, takže jdu na záchod. Jasně. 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 Hoši, já tady končím, protože já jsem přišel na hajzl a byl tam krásnej, usměvavej, klidnej, vysat!
prací, hajzl, do prdele, říkám, no já to seru, říkám, já na to seru, jako, říkám, já se tady nevyseru, tak se jdu do jejich pokoje, hned přijdu, zaklepu, říkám, uhni pičo, rychle jsem naběhl do pokoje, dřív jsem nezakopl, otevřel jsem dveře, co tam bylo, vysací hajzl, říkám, no já se poseru. Říkám, já se poseru, než půjdu na akci, musím se vykadit. No, takže jsme nakvartilovali jsme se k nám a začali jsme popíjet. Jelikož mi není moc furt dobře, motá se mě hlava, tak jsem popíjel střídně až polostřídně. Až najednou jsem byl na šrot a nenapadlo mě vůbec, že jsem si nasadil paruku a šel jsem na balkon. Takže vylezu na balkon a první, co slyším, je: ty pičo, fety pilou, tam nějaký týpek, a tam byly normálně schody u toho hotelu, že on ti může vlít do pokoje, ty vole. Říkám, no tak to vůbec, ty vole, a onej fety, můžu jít za tebou nahoru, si dát s tebou fotku. Říkám, no tak to vůbec, kámo, jako sorry. Říkám, čo, rychle jsem zabarikádoval dveře. A ještě teda, když jsem přišel poprvé do pokoje, takže odhrnu žaluzie takovým nějakým pojízdným šulíbrkem, který je vyrobený asi od Horsta Fuchse, aby ses normálně z toho posral, tak jsem za to zatáhl takhle, hoši. Zatáhl jsem za to. Spadlo to na zem, žaluzie v piči. Říkám, ty pičo, jsem to tam nechal ležet na zemi, říkám, seru na to, seru na to. Pijem, chce se mi chcát jak svíňa, pijeme, jdu na záchod a stojí tam démon. Říkám, já se pochčiju, kámo, já se pochčiju, už budeš, a on stojí. Seru na to, normálně jsem se vychcal do vany, jo co, hoteléři, poserte se, normálně jsem šel a vychcal jsem se vedle démona do vany, no. Co jako, no, čemu se směješ, vole, to se nemůžu vychcadovaný, nebo co, no, tak jsem se prostě vychcadovaný, kurva, no, tak co jako, se stalo něco, nebo co, prdele, no, to je jedno, kdo to kdy neudělal, kecá, kecáš, jedeme na akci, a kámoši vymysleli největší plán, ty vole, uděláme show, budem tam házet hajzláky, vememe všechny hajzláky z toho hotelu, z těch pokojů a budem to házet po lidech. A já stojím a říkám: a jako čím si kurva ráno vytřu prdel, vy debilové? Vy mi vebete dva moje jediný toaleťáky a já co? Čím si vytřu prdel? Čím? Tady ručníkem hotelovým nebo co? Ráno mi zbyl jeden toaleťák. To je jedno, jdeme dolů, že už pojedeme. Jsme trošku navátý, trošku víc. Drbnutý po palici, zahulíno, nevím kam jdu. Chytám trému, protože tam čekají lidi. A já musím jít do klubu udělat show, jelikož jsem úplně praštěnej, tak jsem se nějak uklidnil. Přijel po nás auto. Jenom jsme šli dolů hotelem a už tam seděl nějaký děda, místo tam ty ženy. A my jdeme a... A ta ženská a ten děda: dobrý večer, pánové. A my ještě tak jako schopní. Dobrý, pane, dobrý. Říkám, ten až nás uvidí, až půjdem zpátky. Jak zombíci z Left 4 Dead, tak nás tady normálně odpráskne, nebo zamče a budem spát na ulici na betonu. Prostě na betonu, na zemi. Protože jako to jako nebylo normální, hoši. Teprve se dostaneme k těm jako zajímavým věcem. Hoši. Já tu hru nehraju, dneska na hry seru, prostě tady chodím. No. Jdeme a vyjíždíme do klubu. Co mě řekli? Budeš přijíždět do klubu, fety, zavolej, máš tady ochranku, hned tě ošetří, hned tě jako chytne, odnese tě dozadu, nebo odnese, to asi ne. Jako, i když ten šéf byl docela nabušený, tak pochybuju, že by mě odnesl. To by nedal ani piču. No, takže mě tam dovezl, hoši, dovezl mě před hotel. Před klub, kurva. Vylezu z auta a nečekni, fety, fety, a tam stál ten bodyč, hoši, my jsme chcípali smíchy, my na to nejsme zvyklí, chápete to? Já se jako necítím takhle slavnej, jakoby. A kámoši jsou tady prostě z města a normálně pracujou, a tam normálně stál hoši sekuriťák, my jsme byli úplně na šrot už, a on tam stál ten sekuriťák, a pojď, pojď, pojď. A takhle začal odhrnovat ty lidi, pojď fety, s ním jsou čtyři, bacha, zleva, zprava a já jdu a... Ty pičo, cože, tak to jsem jiný Eminem, hoši, a za mnou jde ten kámoš a... Ty pičo, to mě děláš prdel, tak nás tam nahrnuli také do tý backstage a my tam sedíme. A teď kámoš sedí, ten bodyguard se klestoupil ke dveřím a ten kámoš sedí a... Ty pičo, kámo, ty máš třeba v ochranku. No tak to jsem nezapsal, kámo, a začal se nejvíc svat.
A já, vole, jelikož jsem prostě to nezvlád, tak jsem se začal taky smát. Úplně extrémně jsem se prostě začal smát. Chápeš? Úplně prostě jak kokot jsem se začal úplně smát, fakt největším způsobem. Říkám, my tady fakt máme ochranku, jak jsme byli na šroně, všude nejvíc vtiplý prostě, chápeš, my tam sedíme. Já tlustej, spocenej Karl, ty vole, div si, vole, nesedu na vysací hajzl, bojím se jít před barák, že dostanu do držky a tam stojí normálně prasák, ty vole, čeká, kdo kdy přijde na mého vod. My jsme se smáli jak idioti. A ona mě, Fety, že budeš někam chtěl jít, řekni, že co potřeba, řekni. A teď já si tím říkám, tak to je nátěr. Tak to je nátěr. A teď přišel pořadatel, nabídl nám flašku, tohle, a teď najednou, hoši, přišla věc. Přišel pořadatel a přišla nádherná slečna s krásnou postavou. A ona mě, dobře, Fety, tohle je tvoje hosteska. A teď já sedím, říkám, cože? Říkám, cože jako? Moje hosteska, hoši? Co se s takovou hosteskou dělám? Nebo co? Nebo říkám, řekni všechno, co budeš chtít. A teď já sedím, říkám, jo. A Demon sedí vzadu a přijde ta ženská. Přijde ta slečna k nám do té místnosti. A jediný, co Demona místo čau napadne, je. Ty pičo, tak to jo. Říkám, tak ty seš jako týpek. Ty seš týpek. Tak tam hoši takhle přijde a ona, tak co, jak si to představuješ? A teď já sedím a říkám, jako co? Říkám, jako co, nebo? Říkám, jako jak si to představuju, nebo co? Říkám, pičo, cože? Že by až takhle z ostra to takhle valilo, nebo co? Že by až takhle? A pak mě to došlo a já říkám, a on na mě. Ona na tebe nastříká šlehačku, hodí čipsy, co chceš. Říkám, a jo, ty vole. A ona, tak co? Říkám, no hele, a teď já jsem byl trošku rozhozený, jo, ona mi podala takhle pazouru. A jako se, teda jak si to představit, říkám, no normálně mě, normálně, to na mě nastříkej tu šlehančku, až budeme repovat výpečky. A ona, jo, a jak to poznám, že říkám, no prostě tam uslyšíš výpečky. A ona, no dobře, dobře, tak jo, tak já přijdu, a co teda ještě chceš extra něco? A teď já sedím a říkám, protože bych to vychytal. Říkám, že bych to vychytal takhle nějak líp, tak říkám, hele, co se rodlal, říkám, hele, nemůžu tě plácnout přes zadek, tak před těma lidma, jako víš jak, že bych byl takový trošku G. Ty vole, tlustej kokot od komplu přijel na akci, kde má hostesku a zeptá se jí, jestli ho můžu plácnout přes zadek, hoši. Prosím tě, můžu tě plácnout přes zadek, nebudeš se zlobit. Do piči, hoši. Do piči, hoši. A ona. No ale nejhorší bylo, že ona to zabila ještě víc, jako jo. Ona mi na to odpověděla. Dělej si, co chceš. Jako co? Dělej si, co chceš? Co mám dělat? Co máte dělat? Můžu se tady vysrat na stůl, nebo mám se tady dát tři kliky, nebo si mám teďka vytáhnout mobil a streamovat, nebo co mám dělat? Říkám, hoši, cože, tak toho, říkám, co mám dělat, ty píš, říkám, co budu dělat, a nic, jak jsem to neřešil. A teď říkám tomu bodyguardovi, protože tam bylo hoši 6000 stupňů v té místnosti, tam se potil i ten, co v životě neupotil ani jednu slzu. Slzy se nepotějí, pičo, tak jsem se spletl, no. No a přijdeme a říkám, prosím tě, můžeš mě odvíst teda ven a mě vedro jak svině. A on, dobrý, jdeme. A on, jdeme předem teda, a hoši, on vylezl předem a šel a takhle, že, a ty lidi, počkej, já jdu po pravý straně, po pravý, a já jdu za ním a říkám, jako what? On šel normálně ten bodyš a každýho půl metru se otáčel, kdybych byl nějaký zasraný prezident. Normálně, nejvíc týpek, fakt nejvíc, zdravím tě, kámo, fakt týpek, moc za takovou ochranu. Protože jsem se cítil jak fakt nějaký prezident, hoši, on normálně šel a každýho půl metru se otočil a pojď tady, z pravý strany, já jdu po pravý straně radši, takhle to, když tě budu držet, jo, dobrý, říkám, ty pičo, to je nátěr. Tak jsem si tam sedl, dávám si cigárko, protože mi bylo vedro, snad jsem se uklidnil, už jsem byl nervózní. A najednou ke mně tam šli nějaký lidi. A on si stoupil, tady je soukromý pozemek, sem nemůžete. A já sedím, říkám, pičo, nemůžete, vole. Jo, vole. No bylo to jako, byl to takový, chápeš, byl to takový zážitek, jako, že se cítil trošku jinde.
No to je jedno, jdeme zpátky a teď. Dobrý fety, za chvíli jdeš nahoru, jo, všechno v pohodě, udělej show, jo, bude soutěž ve žraní hamburgerů. Říkám, co? Soutěž ve žraní hamburgerů? My jsme na hotelu. Ještě se vrátím. V té restauraci pojmenovali hamburger, jmenoval se Fety Burger a pojmenovali ho podle mě na celý večer a kdo měl pásku z té akce, tak dostal slevu. My voláme z hotelu do toho shopu a říkám, dobrý den, prosím vás, my chceme 5 Fety Burgerů. A oni na mě, my to ale nedovážíme, tenhle hamburger. A já říkám, co? Říkám, co prosím, já jsem ty vole Fety Pillow. Říkám, já jsem Fety Pillow, po mně je to pojmenovaný ten burger, to je moje dítě. To je moje dítě, jak mi ho nemůžete říct, že mě nedovezete Fety Burger, když je to moje dítě, ty vole. A oni, no promiňte, my to nedovážíme, to je akční burger a my ho nedovážíme. Říkám, jak, ale my ho chceme ochutnat, jak ho mám ochutnat, když je pojmenovaný po mně a vy mi ho nechcete dovíst. To je dlouhý příběh, to je prostě na celý večer, to bylo na nejdýl, jako proč ne, bo aspoň si povídáme to hraní jebat dneska. 10 000 lidí, vítejte nejvíc, ty vole, všichni pičo, jste top. No, každopádně nám ho nedovezli, tak jsem tam uviděl ten největší burger, co tam měli a říkám, tak nám dovezte 5x double burger, ve kterým je všechno dvakrát. Je tam všechno dvakrát. Budeme pokračovat za okamžik, takže kde jsme to skončili, už jdu pomalu na scénu, OK, už jdeme pomalu na scénu, prostě nám nechtějí dovíst ten burger a my jsme ho na hotelu žrali asi půl hodiny a málem jsem se z toho zeblil, jak to bylo obrovský, to se prostě nedalo zežrat, dámy a páni, to se prostě nedalo zežrat. Tak jo, za chvíl pokračujeme v příběhu, ty vole, dneska to bude složitý příběh, ještě jsme se nedostali k těm největším nátěrům. Každopádně vítejte všichni na channelu, dovolte mi vám všem oficiálně zatleskat za 10 000 navrácených kundí hvízdů, dej si čipsy, kámo, na! Klasika, bordelek, fiči. Všem vám děkuju, 9. nejsledovanější stream na světě, 70 000 followerů a 90 000 subů na YouTube. Dovolte mi vám všem zatleskat. Díky moc všem, jste top, jsme top, všichni jsme top, do chatu všichni jsme top nejvíc, dámy a páni, oh, kundi hvízdi, jste top penzí. To je top, to je takový úspěch hnedka. Super. Úspěch jak hajzl, fakt nejvíc. Nemůžu ani, nevím co říct, jste prostě šílenci, to je všechno, co na to řeknu. Jste šílenci prostě. Jeden večer vám říkám, že to zbortíme celý a budeme první, nějak to vychytáme, uděláme událost na Facebooku. A zbortíme celý Twitch, budeme první, Češi první na světě, to my jsme dojebali. A věřím, že na to máme. Takže. Jste fakt nejvíc, díky moc všem. Díky za dnešní podporu, budeme pokračovat, ten příběh je strašně dlouhý a ještě se určitě zasmím. Takže. Každopádně, teď vás poprosím všechny přítomný, jelikož vás je tady 10 litrů. Ale se chápu, zajídáte. Jste asi všichni blbí jak já. A to je to dobrý, chápeš, že jsme všichni úplně kreténi. A to je na tomto hezký. Takže pojďte, dáme fotku na Insta shit. Instagramy spamy. Hashtag Fety Pillow aka Langoš. Sice korun od Patrick Mansell, čau Fety, kup